A tady to začne ta výstava úplně, abych na to nezapomněl. Tady bude oběšený krtek. Tady. Tady jde akorát o to, že toho krtka neoběsím já, ale on spáchá se vraždu. My jsme si vybrali do srpnové dramaturgie Jirku Petrboka. Jednak je to fascinující malíř a je to dle mého soudu hrozně významný sarkastický komentátor současnosti. Téma, který všechny čtyři řady spojuje, je téma domova od té nejintimnější roviny až po takovou tu obecnou, ten domov velký, patetický, národ, stát, vlast, historie a tak dále. To provázání toho soukromího s tím veřejným bylo pro nás takový jako jeden z velice důležitých motivů, jak vlastně tu výstavu uchopit, aby se nerozpadla. Po té prvotní ironii se dostanete velice často k takovým vážným a často i bolestným jako otázkám. Jo. A to je třeba, co já na těch Jiřích obrazech velmi oceňuju. To je ta mnohavrstevnost a možnost různých interpretací, různých čtení, které vždy závisí vlastně na tom divákovi, jak je otevřený, jakou má zkušenost a jakou má vlastně vůbec jako vůli k tomu ta díla číst a hledat v nich. Ještě ta instalace je taková atraktivní, že je taková trošku labyrint, příjemný, takový světlej, tak jo, takhle by se měli dělat výstavy. Mělo by toho být houšť a hodně a měli by se ti těžší autoři opravdu představovat tady permanentně. Řeším nějaký vnitřní obsah, který se mi tam dostává v podstatě tak trošku sám podvědomě. Archetypy, které jsou všeobecný. A je úplně jedno, jako, co si současný český divák tam představuje, že zrovna tam figuruje. I když teda nějak reaguje na současnou scénu, ale to je jenom takový spouštěč. Jo, ty obrazy by měly zůstat na časový.